Dobrý večer. V následujících minutách můžete mít za pár kaček vysoké výhry. Je tu hra Šťastných 10 a nadstavbová královská hra. 10korunová částka vám například stačí na 2milionovou výhru. Hodně štěstí. Každý den v této hře losujeme sérii výherních 20 čísel a ani dnešek nebude výjimkou. Na losování dohlíží státní dozor a notář. A první vylosované královské číslo platné pro 16. června je 47. Dále 75. Přidáme 37. 51. 71. 41. 8. Dalším číslem v pořadí je 38. 23, 43, 29, 70, poznamenat si můžete i 60, 58, 15, 19, 57, další vylosovanou cifrou je 80, 3 a poslední je číslo 76. Hodně kaček vám může vynést i šance milion. A to, když se vám zadaří a následující šestičíslí bude shodné s vaší sázenkou. A jde o kombinaci 810 222. Doufám, že se vám dařilo a nezapomeňte, že další příležitost vyhrát až 100 milionů korun budete mít opět zítra.